Jak se díváte na vládní prohlášení ohledně čerpání peněz evropských fondů? Považuji to za naprosto nedostatečné a navíc i hazardní, protože vlastně omezení například infrastrukturálních staveb, na které by měly desítky a stovky miliard korun, tak v zásadě z evropských peněz může znamenat, že díky vlastně ušetření pár milionů nebo možná nějaké miliardy, tak přijdeme o daleko větší prostředky, které bychom mohli z evropských peněz čerpat. A ukazuje se, že vláda se ani příliš moc nezabývala i dalšími prostředky, například na ministerstvu práce, kde jsou řádově desítky miliard korun k dispozici, které by mohly jít na řešení problematiky zaměstnanosti a programů s tím spojeným. A už za nečase se čerpaly jenom ani ne z 10%. A dneska po nástupu pana ministra Drábka se o tom vůbec nehovoří a jsou tam poměrně velké rezervy, které by bylo možné napravit.